Nazdar lidi, já jsem Tom a vítám vás u jubilejního 10. dílu mé série Let's Playů ze hry Minecraft. Takže v dnešním díle máme na plánu timelapse, což znamená, že já celkem nevím, jak ten díl dopadne, jakože ve smyslu, že teďka když to natáčím, vůbec nevím, co se bude dít. A hlavně si myslím, že neodhadnu čas, takže ten díl možná bude kratší, kdyby měl být delší, to spíš nějak useknu, ale spíš bude kratší. Ale to myslím si, že nevadí, když to bude v tom rozmezí 15 až 20 minut, všechno v pohodě. Moment, na kterou my chceme jít úroveň, asi tak na 13, respektive v závorce, kde to je post ice, to potřebujeme mít na 13. Ale já mám pocit, že jak člověk nahrává, že je to méně světlé ta hra. Normálně člověk hraje, teda ne člověk, já hraju a všechno v pohodě. Takže ještě 3 bloky a už tam budeme. A já teď nemám určitě u sebe totálně nic, čeho bych udělal ty žebříky. Takže to není moc logické. Nějaký štěrk, 8 štěrků. Aspoň to lepší než nic, bych řekl. Dobré, jsme tam, teď tady hodíme světlo a kde se budou tady se dají ty štěrky. No nevadí, nemáme štěrky, tak bych měl pak ještě skočit pro... to je sice hezké. Máme i dost nějaké, jsem tam viděl v inventáři to, nějaké. Takže v rychlosti skočíme na povrch pro žebříky a cedulku na drop, quick drop. A no, já už se docela těším, jak budu střídat ten timelapse, protože netěším, ne, jak se to vzpává. Jo, a ještě sem doděláme ty trapdory a dokonce se už jsem si vzpomněl, jak se to jmenuje. Potřebujeme k tomu, tuším, dělá se to, z čeho se to dělá, to se dělá normálně takhle z tohoto, ne? Výborně, 2 trapdory, no zase 2, taky blbý počet prostě, proč 2? Jenže bych to udělal takhle. A ne, to by právě blbě. Radši si to pošetřím, tady toto tady bude od toho důvodu, že vždycky člověk přijde, zmačkne a spadne, ale hlavně když budu vylézat, tak abych furt tam nepadal. Protože se mi to taky podařilo několikrát tam do té stejné díry zahučet. Trochu tady ještě provedeme rozstřídění materiálu. Šňůrek máme stále málo. A toto je bordel, to tam hodím taky. Dobré, ještě lapis, dáme sem. Tady doplníme stavy v pecích, třeba tak. Tady už můžeme dát přepalovat toto, tady dáme tak. Výborně. Krumpáž na trochu dojde. Co potřebuju? Cedulku. A... vypnout, toto už nepotřebuju. Tak zkusím, jak to funguje. Easy, člověk letí. Kdybych se tak zabil, protože bych tady byl blbec a měl to tady prokopané víc, než jsem potřeboval. Mám to rovno pokládat ty žebříky, možu, ne? Už jenom poslední krumpáč. Tak těžení bylo úspěšné, viděl jsem tam 3/4, asi 2 staky uhlí a 3/4 staku... železa. Takže to zní docela... jako úspěšné těžení, počet úmrtí žádné a to si myslím, že fakt jako můžeme zařadit jeden k neúspěšnějším dílům, hned kromě toho dílu, kdy jsme dokončili. Toto tady zatím nechám, protože já budu chtít pro začátek, že jo, pro začátek budu chtít chodit tam nahoru do té jeskyně, až pak tady někdy v budoucnu, zase nahoře musím nabrat vodu, ale tak to je vedlejší. Dobře, tak to jsem tak trochu podělal, ale aspoň tady uděláme nějakou chodbu. Chodbu já mám rád 2 na 2, chodba 2 na 2 a tady to půjde jako jedním směrem a tak nějak světlo a druhým směrem a budou prostě chodby dopředu, dozadu, všude možně. No se pak se to může zvětšit a nemám dělat, jo takhle to chci udělat, protože kdybych udělal takto chodbu, tak bude buď 1 nebo 3 a takhle to prostě můžu dělat kolik chci, 3, 5, klidně, pohoda. Je to všechno, co jsme tu chtěli urobit? Já bych řekl, že... no tak tu vodu jsem teda... Já jsem si tady někde v jeskyni najdem, ne? Tady půjdem do jeskyně a tady někde za rohem poteče nějaká voda. Respektive já ty vody furt zastavuju, mě totiž serou totálně, ale... Jinak v tomto díle... Jejda. Prostě já jsem tady minulý díl celý čistím, aby tady se nespawnovali zombiáci, když tady toto je asi chyba osvětlení. Jo, ale nikde tady žádná voda určitě nebude, zase to už bych byl 4x na povrchu. Pro vodu. Slyším vodu? Voda. Voda to bude někde dát nám a jo, a tady má asi těžko, protože tady... jsem to... tady jsem to někdo kapal, tuším. Slyším tady toho fešáka. To je tam v nějaké té boční, nějaké...
Že tady slyšíte vodu. Tady jde slyšet voda. To bude určitě nad tím. Já jsem si se dneska říkal, že bude to, ale na druhou stranu ten díl, ať není úplná nuda. Ne. Kde to je? Kterým směrem to je? Slyším prostě tady někde z vrchu, nebo tak nějak z toho směru. Toto jsem nikdy ještě nezvládl, takové toto hledání prostě něčeho. Kolikrát ti hlavně ti slimy se tak hledají, že prostě člověk slyší slima a hodně ho chce. A prostě takhle kope, silí do všech stran a on tam stejně není. Tady, ta vodu slyším, já ji furt slyším nad sebou. No, taky může být, že ještě těsně tady nad tím blokem, jakože... Abych ji viděl. Nebo taky to může být, protože on je fakt hodně blízko, ten zombiák. A tam je někde v té stejné jeskyni je voda a slime. To najdem, musíme to najít. No, nebo taky ne, tyjo, tož to vypadá celkem... Na hovno. Na hovno, tak tady to ještě dáme tak a půjdeme se tam podívat. Voda sílí, to znamená, že se k ní musíme přibližovat. O, tady to kape. Teď to ukopnu, se mi tady vyplaví zombiák. Kde jsi, hajdle? Kolik jich tady je? Já vůbec nic nevidím. Ale vody je tu trochu víc, než by bylo třeba. Myslím si, ta voda ho tam totálně uvěznila, takže nás neohrožuje. A tady... Té vody je tu jako dostatek, o to nejde, ale... Spíš si myslím, že žádná nepůjde nabrat. Ježíš. A tak blbě se v ní pohybuje. Hodně blbě se v ní pohybuje. Tady pak zase nebudu muset moc najít východ. Tady někde byl ten slime, že? A taky slyším toho. No, všichni ho slyšeli, všichni víme, kdo to je. Jenom já si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje. Tady už to vytéká ze stěny? Jo, to jde až z povrchu. No, z toho plyne po naučení, když jdete za vodou, může se vám stát, že dojdete až na povrch. Nebo jsme tak nízko pod povrchem, to je varianta další, ale já si nemyslím, že bych byl tak nízko, takže je tady trhlina a kašlem na to, protože už bych byl čtyřikrát vylezený po žebříku. Vodu jsme nenabrali, zombiáka jsme nepořešili, například zombiáka jsme pořešili a jsem to zas... kam až to tady teče? Jo, tak počkat moment, tady to musíme trošku zastavit, tak nějak, aspoň tak. O, dobré, a teď kterým směrem ku východu. Na vodu se vykašlem, doplníme příště, jak půjdeme kolem s kýblem. Musíme... tak teď fakt solidně nevím kam jít, jo, vím. Naštěstí ještě nejsem na tom tak špatně. Tadle voda tady je, to je podstatné. Spěcháme. Já jsem si říkal, že bych šel na průzkum. Ale v posledních minutách to docela zvažuju, jestli to bylo moudré. Protože... Já to už nevím kam jít. Mohl bych, je tam prší, doufám, že je aspoň noc. Jsem spadl až dolů, co? Doufám, že tam je noc, ať se můžu vyspat a pořešit ten déšť. A nemusím oprašovat skuty. Omlouvám se, pokud nic neslyšíte. Oprašovat, je noc, jdem se rychle vyspat. A tady ten zombiák je tam docela vtipný, jestli mě to kvůli němu nepustí spát. No naštěstí, pustí. Dobré, a no, to je výpravě, já teď nevím kam jít moc. Podíváme se na balkon, tady ještě nemáme dveře, respektive tady dveře ani nebudou. Tam někde jsem přišel, o, to je ten nakažený vesničan. A je tady, oni se schovávají normálně pod mým balkonem a pod bytí. Ale už jako umřete, protože to už není směšné. Tady světla je tu dost, to jsme minule kontrolovali. Ale proč nehoří, to je nějaký, on je nějaký ninja. Ninja. Toto bych tady mohl... Tak, to je značně nebezpečné, aby mi dochodili do ložnice, chápu, že ten plot by sice nepřeskočili, ale... skeleton, toho chceme sejmout. A tam vzadu je s enchantovaným lukem. Toho sejmem taky. Kuk! Ježíše Maria, já se prostě tady na něj schovávám a on... nedostali jsme nic zajímavého. Rovno si naplním ten gibl, když už jsem tady. Kýbl. A já bych to normálně šel proběhnout po pobřeží trochu. Vyrobím si mapu. Já nemám redstone. Jedamane! Mám redstone? To je dobrá otázka. Ne. Sakra. Mně by stačil jeden blbý redstone. Proč já nemám...
tak to naštve. Nedá se udělat třeba nějak redstone z nějakého zlata, železa. Asi nedá, co? To nepotřebujeme táhnout. Protože osvětlovat budeme jenom do určité mizivé míry. Co tu ještě je? To nechcu, tak nepotřebujeme. Krumpáž nastačí, meč si uděláme záložní. Kde jsem ztratil tyčky? Já jsem je všechny použil na to, na dělání. Musíme si vystačit do těch 8 masech. Snad si vystačíme. Dobré. Tak já bych to si udělal tím stylem, že já normálně vyrazím a když narazím vždycky na něco zajímavého, tak se ozvu. Ozvat, abych mohl tady ukázat, jak zabijím slepici, takže tak, slepice vyřešena, a to je celé. A ještě si zabijem čuníka, takže zabijem čuníka, výborně, máme šunky, a to je asi vše. Rises in the bag, new to call the painting. Used to lie. Paint your canvas bright. Let your eyes delight. Days the wind break free, best and slipped inside. Everything around has color from your heart. Everyone can jsem si tu pro sebe takřka nechtě nachystal docela dost velkou výzvu. Jsem někde ještě docela daleko a mám tu noc, takže budeme se vracet v noci a to už asi bych zrušil timelapse, protože to nahrávat bude větší sranda. Přece jenom mám dneska hodně energie a je třeba u toho mluvit. Jinak tady jsem docela zatím spokojený s tím objevováním, protože jsem si myslel, že jsem našel sakra, toho jsem se lekl. Jo, já nemám zapojené sluchátka, moment, to bych chtělo vyřešit nějak v rychlosti. Tak, proto jsem ho vůbec neslyšel, že na mě jde, protože jsem... Slyšeli jste to vy, slyšeli jste moji ozvěnu, slyšeli jste všechno, ale... Ale blbec, já se tady nebudu zabývat nějakýma zombiákama, já musím zdrhat. Já budu zdrhat směr domov a pokusím se zdrhat nějak jako logicky a ne příliš moc zběsilé, abych taky... No, abych to řekl, jsem z toho objevování docela nadšený, že jsem to tady takhle... Myslel jsem si, že to je ostrov a ono to vypadá jako na pevninu, je tady sněžný biom, to jsem věděl, je tady bažina, ta není dobrá, ale je, pak je tam v dálce džungle, jak jste mohli vidět, takže není to vůbec malý ostrov, jako, takže to tak marné živobytí není, jak jsem si původně myslel a řekněte mi, že jdu úplně špatně na tady ten, nejdu úplně špatně, jdu dobře. A tak to bude, ještě že tady mám ty světla, tak je to takové trochu jednoduše, oh, dobroš. Som preskočil. Ale ne, sakra, tak jako šel jsem zpátky. Tak já jsem to tady trochu teďka nedal, logistika úplně selhala. Já bych měl se vracet tam někde tím směrem, tady jsem přece musel... Teď,
Výborně do zad, to je dobré, protože... A, už jdou do sebe. Ne, tady je jakýsi... Je, tady úplná armáda. To už to bude dobrodružné. Si připadáme k nějaké adventure mapě. Prostě utíkej, Foreste, utíkej. Utíkej, Foreste, prostě furt. A, vidím světlo. Creeper vpravo, creeper vpravo, creeper na 3 hodinách. Dobré, světlo. A, to je pes. Tak to taky dráždit, jo, to dostálo. To taky radši dráždit nebudem. A teď se musíme tak jako takým obloukem vracet, protože je to tady záliv. A já bydlím tam někde. No dobré. A tady fakt, tady je to ta úžina, vidíte? A tady kdyby, si myslím, že to je oddělené. Že tady jako tady jsou úžiny. A to je takový jako druhý ostrov spojený jen takovou úžinou. Takže to je fajn. Vůbec teďka zase nevyznám v těch stopkách. Já jsem tam dal nějaké kolo, abych jako odlišil... To, jak jsem nahrával timelapse a teď, a vůbec nevím, jak dlouho nahrávám, to je jedno, prostě doběhnu dom a prohlásím ten díl za úspěšný, no, tak myslím, že to teďka už tady už jsou dostat světla, známé prostředí, tak chodíme zase timelapse. Tak, jsem doběhl dom. Myslím, že to tady můžeme v dnešní díle takhle pěkně za noci zapíchnout, takhle uprostředka s šípem hlavě, co víc si přát. Děkuji za pozornost v tomto díle, i když byl takový trošku nemoc záživný, ale je třeba dělat i takové díly, prostě já myslím, že to je úplně dostačující. Myslím si, že bude hodně krátký, tak kolem těch 15 až 20 minut, ale tak to nám nevadí. Děkuji za pozornost, píškejte své připomínky, náměty na projekty, protože v příštím díle už se na to musíme plně vrhnout. Doufám, že mi něco nejde dozad. Se na to musíme plně vrhnout a odběrujte, lajkujte, mějte se krásně, Tom se loučí. Zdar!